Takže dobrý den lidi, dnes vás vítám zase u Brawl Stars. Já vím, dlouho jsem nenatáčel, byl jsem nemocný a tak. A jdem si tady vyzvednout nějaký odměny, jsem tady nahrál. Takže tady 150 těch PowerPointů, 300 coinů. Coiny se vždycky hodí. Mythic Star Rob, prosím něco dobrýho. Pojď. Kenji, jo, Fruit Kenji. Jo, za mě pěkný skin. 200 PowerPointů, 300 coinů a tady 50 kreditů. Tak, tady máme ještě Brawl Pass, tam máme 100 kreditů, Star Rob, nebo já si vyzvedám všechno, kromě těch Star Robů, pak to otevřem na konci. Takže 1000 coinů, pak tady 100 kreditů, 10 gemů, 1000 PowerPointů, těch mám už hodně, 100 kreditů, 1000 coinů, 100 kreditů, 10 gemů, 1000 coinů, 100 kreditů, 1000 PowerPointů, 100 kreditů, 10 gemů, ne, to jsem nechtěl. Škoda, ale 100 coinů, tak 1000 coinů, 100 kreditů, 1000 coinů a 100 kreditů. Kreditů to si pak svičnu. Tak, Rare Star Rob, 10 kreditů, kredity se vždycky hoděj. Epic, 200 coinů. Coiny se prostě vždycky hoděj. Epic, a PowerPointy, nevadí. Rare, XP doublery, ty jsou taky dobrý. Rare, coiny ty se vždycky hoděj. Epic, 100 kreditů, to je dobrý. Tak, pojď Rare. PowerPointy, Rare, 50 coinů, Super Rare, 200 XP doublerů, Rare, prosím, ať si něco dobrýho, Super Rare, jo, Epic, tohle Mandy, to je skvělá, nebo skvělá, jako pěkná. Tak, další Super XP doublery, Super XP doublery a Super coiny. Jak jsem si to šetřil, abych to otevřel s vámi, tak jsem si tady chtěl koupit Hypercharge, tak si tady koupím Hypercharge, ještě si zkusíme zahrát s koltíčkem. Jo, ještě tam nahoře jsem si tohle nevyzvedl. Ještě tady to si vyzvedneme. Tak, 5 gemíčků, Mythic Star, prosím něco dobrýho. Mou, ale jen tenhle čísmou. Je to skin dobrý, ale mohlo být jako něco lepší od Ranked. Tak co, 250. Dostanu. Rare. Tady je další Ranked. Co bude? Oh, skin na Dynamajka. Ten je pěkný. Se mi líbí. Pěkný. Teď si zkusíme si s ním. Co bych si s ním zkusil? Tak, knockouty, ukaž mapu. To ne. Není pěkná mapa. Tak to je 5 valpouty. To by šlo. Jdem. Tak jdem. Dobře. Tak pojď, tady se teleportnu. Jo, dobrý, umřel, ale jsem se ho nevšiml. Že tam je. Jdem. Pěkně to tady drandíme.
Takedown. Pěkně, je tady drtím, oni se spawnul a já tě zabiju. Já je zabiju. Pěkně, já je tady drtím. Zemři. Pěkně, pěkně, pěkně. Sakra. Tak, pojď. Pojď, pěkně. Pěkně, já je tady drtím. Si mi zrovna... Yes. A mám hypercharge. To je jedno, že mě zabil, mám hypercharge. Teď tě rozdrtíme. On si tady taky vzal hypercharge. No tak. Už mi to nejde. Sakra. A už jen 2 pro výhru. Už jen 2 killy pro výhru. Victory! Yes. Pěkně to tam pobili, hoši. 21. No, pojď. Tak. Ještě bychom si mohli dát, co je tohle? Ještě třeba bychom si mohli dát sola. Nebo ne, asi dáme na to. Tak, jdem na to. Tak dělej. Dobrý, konečně. Tak jdem na to. No, pojď to dám. Felix, zrovna tady si Edgarík. To je fakt AFK. To je fakt trily AFK. Jsou prostě většina hráčů u Edgara. Prostě takhle. Buďáci úplný. Nechci jako hejtit všechny Edgary, někteří jsou jako dobrý, ale spíš většina je takový, který mám. Ne, já už chci, aby se mi nabil. Zbylo mi 50 HP. Dobrý. Shockdown. Good. Tak jdem. Pyrospike, ten mě vyléčí z té zemi. No, Ekriko. Really? No, pěkně jsme ho rozbili. Tak. No, pěkný. Ještě bychom si mohli zkusit ten nový skin na Dynamika. Dynasty Mike. Ale tam si vezmu to Wipeout 5v5. Dám na to. No. Už to stačilo, ne? Jo, jdem na to. Jdeme. Jdem. Čomp. Nevadí, nepovedlo se to. Nebude žádný takový first takedown. Nevadí. Tady někoho odbouchnu. Chceš odbouchnout? Já si myslím, že on chce odbouchnout. Nevadí, zbylo mu 460 HP sice, ale... Bum! Minus. Bum! Taky minus, teda bybina. Jdem. Nahoru, takhle. Bum!
Zabral jsem masníka, ale ubral jsem jim hápka. No pojď. Pojď. Pojď, no tak. Bum. Hop. Teď se musí táhnout zpátky, yes. Výhra. Kolik? 4 kily. Skoro všichni mají 4 kily u nás. Byli všichni. Tak uvidíme se nejspíš u nějakého dalšího videa. Tak nashledanou.